tak každé vítězství určitě nalije do toho mužstva sebevědomí a takový klid do té další práce. A si myslím, že je dobře, že hrajeme hned v sobotu, protože dá se říct, že teď snad budeme na vítězné vlně a myslím si, že mužstvu to jenom může pomoct. Uvidíme, jaké bude počasí ve Zlíně, může tam být trošku jinak. Tady samozřejmě sněží, ale s tím nic neuděláme. Teď už se blíží ty měsíce, kdy prostě ten terén a to počasí jakoby dosahuje toho bodu mrazu, takže my jsme na to zvyklí a je to pro všechny stejné, takže my se na to určitě vymluvat nebo nějak speciálně připravovat asi nebudeme. Tak tohle už bych určitě řešil, tohle je pro nás určitě nevýhoda, ale my víme, že na zadama stojí, i když na tom stadioně nejsou a podpoří nás určitě i přes obrazovky. Tak už jsem o tom mluvil minule, před tím minulým zápasem určitě nějakou motivaci mít budou, nevím jak teď, ale vždycky je ten zápas, když hrajete proti týmu, který chce působit trošku specifičnější, takže záleží na něj, jak se nastaví, ale říkám, že na to budeme připraveni a nenecháme určitě nic náhodě. Je to dobře, že máme dostatečně široký kádr, 21 hráčů, takže proto ten kádr tak široký je, aby jsme do toho mohli zasahovat, aby jsme mohli změnit styl hry, rozestavení i jednotlivé hráče prostě v průběhu zápasu i před zápasem prostě složit tu sestavu tak, jak nejvíc vyhovuje na toho soupeře a pak právě tady ty žluté karty a zranění se potom líp řeší, když je více variant a těm hráčům se daří, tak je to jenom dobře a jestli má hráč takovou a takovou formu, takhle můžeme zareagovat a je to jenom výhoda.